Poslední kolo největšího turnaje pro hráče do 10 let EON Junior Cup se uskutečnilo v Bojkovicích, kam se sjeli týmy ze Zlínského a Uherského okresu. Do finále regionálního turnaje se probojovalo první FC Slovácko a mladíci z FC Tesco Mazlín. Ve finálovém souboji padlo celkem 9 branek a po vítězství 6-3 se na velké finále můžou těšit mladíci ze Slovácka. Klukům samozřejmě patří poděkování, protože byl to velmi zápas, velmi dobrý zápas. Už si sahali někteří na dno sílu úplně, takže já jsem spokojený, doufám, že kluci taky postup do Prahy je zasloužená odměna. Klukům bych chtěl hrozně moc poděkovat, protože i za stavu, kdy prohrávali 4-0, tak to nevypustili a makali a ve druhém poločase už hráli to, co jsem si představoval a nevypustili jediný souboj a nakonec nám chyběl kousek, aby jsme to dotáhli do vítězného konce. Regionální kolo v Bojkovicích mělo takovou malou premiéru. Na trávníku se totiž proháněl tým složený ze samých děvčat a to za 7letou existenci EON Junior Cupu nikdo nepamatuje. Nakonec děvčata ze Slovácka skončila na 9. místě a trenér Novosad mohl být spokojen. Holky naše skončí na devátém místě, takže já myslím, že výborné. Potrápili jsme kluky a myslím, že fanoušci ani někteří fanoušci našich holek takové umístění nečekali, takže už je velká spokojenost. Hraju od 8 let, baví mě to velice moc, protože hraju za ČSK Brod, Uherský Brod a za první FC Slovácko a o něco víc mě to baví za první FC Slovácko, protože hraju s holkama a jsme větší parta. EON Junior Cup není pouze o fotbale a tak ani v Bojkovicích nemohl chybět bohatý doprovodný program, kde si nejen mladí fotbalisté, ale i celé rodiny mohou vyzkoušet různé zajímavé disciplíny, například střelba na přesnost nebo rychlost střely. Samozřejmě nechyběl ani rodinný fotbálek, kde v nafukovací aréně sváděly jednotlivé týmy tuhé boje. Na konci dne pak proběhlo slavnostní vyhlášení, kde byl vyhlášen nejlepší střelec, brankář a hráč turnaje. Nejlepším střelcem se stal Martin Bukvic z vítězného týmu. Jeho spoluhráč Jakub Kořínek se stal nejlepším golmanem turnaje. Na týdenní pobyt ve fotbalové škole Petra Čecha se může těšit jako nejlepší hráč turnaje Lukáš Hrdečka z FC Tesco Mazlín. EON Junior Cup pokračoval v neděli 19. června posledním kolem v Břeclavi, kam se sjeli týmy z Hodonínského a Břeclavského okresu.